Kino Rusty a Sobáři, který je od Rusta. Slyšíme se. Dobrý večer ještě jednou. Teď se slyšíme skvěle. Patrně si lámete hlavu nad tím, proč jsme začali hudební videem. Simon Moore, autor Kniha pražské rokoví. Vy, kdo budete číst tu knihu, to budete vědět taky. Viděli jsme totiž 20. srpen 1967. A mě zajímá, vy jste to zabudoval do své knihy, já jsem tuhle tu etapu české historie, fakt etapa české historie, kdy anglická kapela, která to zajistá, to nejsou Beatles, jsou to takový celiboví chlapci, ale jmenou se Moody Blues a na pražském Karlově mostě nahrávají svou píseň. Odkud tu story znáte? One of the wonders of the internet. Zázraky internetu. Because one of the things you do these days is you search, you go on Google and you search for almost anything to do with whatever you're writing about. Jdete na Google a najdete tam všechno, o čemkoliv, o čem zrovna píšete. What you don't expect to come up with is the Moody Blues mining Knights in White Satin on the Charles Bridge the afternoon of the day before the Warsaw Pact invasion. Občas tam nejde to i nečekané věci, například Moody Blues, kteří na playback zpívají Knights in White Satin na Karlově mostě předvečer v pádu vojsk Varšavské smlouvy. But once you do discover that, you know that you have to include it in the novel. Jakmile takovou věc najdete, tak je vám jasné, že to musíte ve své románu použít. There is actually an extraordinary thing that I couldn't really deal with to do with that. And that's, well, I mention it, but I couldn't deal with it in detail, which is how the Moody Blues got out of Prague. S tím souvisí ještě jedna pozorná příhoda, kterou jsem do toho románu nezahrnul, jenom jsem tam na nějakou narážku, a to je, jak se Moody Blues tehdy dostali z Prahy. Just a little bit of personal information. At the time, my father was an officer in the Royal Air Force. He had commanded up to a year before, so 1967, he was in command of a bomber station in Britain, which had nuclear missiles. Takže má odbočka do osobní historie. Můj otec byl důstojníkem letectva a v roce 1967 byl na základně bombardérů, kde byly i jaderné střely. You may wonder why I'm saying this, but the Moody Blues were flown out of Prague possibly the day after the Warsaw Pact invasion in a Royal Air Force aircraft. A proč to říkám? Vypadá to podle všeho, že Moody Blues odletěli z Prahy den po invazi a letadli Royal Aircraft. Now, obviously, the invasion was a tragedy for Czechoslovakia, and for the people of Czechoslovakia. But in the background, somehow, a NATO aircraft of a frontline NATO Air Force was given permission to fly into Prague, to land and fly a pop group out. Na pozadí téhle národní tragédie pro Československo došlo k tomu, že letadlo jednoho z provenientních států aliance NATO dostalo povolení, aby přiletělo do Československa a na své palubě odvezlo popovou skupinu zpátky do Británie. I would just love to know which squadron was responsible for the aircraft? How they did it? Mě by se mě zajímaly veškeré detaily o tom, jakým letadlem letěli, kdo to nařídil a jak to vlastně udělali. So in the background there's that sort of
comic moment of, I don't know, NATO officers ringing up Warsaw Pact headquarters and saying, look, would you mind while you're doing it? If we can get the Moody, mind you, maybe the Warsaw Pact were delighted. Takže si představuju ten komický okamžik, kdy vysoký důstojník na to volá vysokému důstojníkovi mažarské smlouvy, kam nevadilo by vám, že jenom si zatím, co si tam okupujete, odvezli z Prahy jednu naší bohovou skupinu. Čili ten účel to splnilo samozřejmě, tohle je Katka Karlecová, která mě učetla, žurnalistka. Z reflexu. Katka Karlecová z Reflexu, která tu knihu četla, a Lukáš Novák, který tu knihu překládal a který bude tlumočit dnes večer. Tak ještě jednou. Tohle je Petr Vysina, který bude moderovat. Česká televize. A já vám řeknu, proč jsem se splet, protože já jsem se narodil 21.67. Tak jak už jsem prostě zblblil, jak říkám, Petr narodil. Budeme se bavit o Pražském jaru a jak je spodobené ve vaší knize, a jediné slovo, které mě napadá na začátek, je sexy. Kateřino, ty jsi to nemohla zažít na rozdíl ode mě, teda to Pražský jaro. Já myslela tu sexy atmosféru, ale já jsem to zažívala. Jak ti připadá Pražské jaro spodobněné v té knize? Je pravda, že mi připadá takřka tolik sexy, jako asi nejikoničtější román, který z toho období známe. Kunderova Nesnesitelná lehkost pití. Já bych ty knihy velmi ráda srovnala, ale myslím si, že pan Mor by to nerad slyšel, protože, jak mi sám řekl včera při rozhovoru, on tu knihu četl kdysi velmi dávno a snažil se nečíst ji znovu, aby ji vlastně nenapodoboval a nemohl z toho být naštěn. Ale ta atmosféra je tam, myslím, velmi podobná. A pojďme to vzít do hry. Unbearable Lightness of Being, nesnesitelná lehkost pití, je v té knize totiž se touhle knihou myhla. A já si to myslím. Je tam totiž pasáž, ve které vy ukazujete, že teče to, co napsal Kundera o Husákovi a o Kafkovi. Že lidi kolem Husáka neznali Kafku, ale Kafka, který žil před nimi a už tehdy byl mrtvý, znal je. Kundera wrote about Kafka, that he knew Husák and the normalization, but the people in normalization didn't know Kafka. I noticed, I underlined it somewhere. Někde jsem si to potrhl dokonce a říkal jsem si, jo, to je Kafka. Ale to je ten Kundera. Ale možná jenom si tam přičítám, že to tam není. It's difficult to keep Kundera out of one's mind. I obviously have read The Unbearable Lightness of Being some years ago. I very deliberately did not read it while I was researching this book. It's an extraordinary novel. I mean The Unbearable Lightness of Being. An extraordinary novel. It's a novel of great importance, and it's therefore impossible not to be influenced in a sort of unconscious way. But I tried to not be consciously influenced by it. Takže samozřejmě těžké Kunderu vytěsnit, když píšete o něčem takovém. Já jsem Kunderův román před lety četl. Schválně, záměrně jsem ho nečetl, protože jsem sbíral materiál pro svůj román Pražské jaro. Ale ta jeho kniha je tak výjimečná, tak významná, tak významný a důležitý autor, že je extrémně obtížné se nenechat tím Kunderovým dílem alespoň podvědomě ovlivnit. Byť vědomě jsem se snažil, abych se výjimečně nenechal. I might just mention that in the glass room there is a passage or a section of it which is quite deliberately Kundera-esque, but not this, not je skutečně jedna pasáž, která je naprosto záměrně připomíná Kunderu nebo odkazuje ke Kunderovi, ale v Pražském jaru tomu tak. Vy jste si pochopili, že tady křídlo jsou ty šprti? Já to mám potažené na straně 75. Když to bude číst, tak to...
Lukáši, ale vy jste byl ten, který dostane text pro někoho, kdo nežije v Česku? Československo nebo Česko navštěvuje pravidelně, hodně má ho nastudovat, ale přece nám můžete tady musíte jemně taktně upozorňovat na to, že některé věci třeba nejsou tak, jak se jeví zvenku. Stalo se to někdy? Myslím, teď u Pražského věku? Upřímně řečeno, na to nebylo moc času. Já jsem... Mám skládat? Já jsem tu knihu, já pak se jenom řeknu, co jsem o něm říkal. Já jsem tu knihu potom musel přeložit za 3 měsíce, což někdo, kdokoliv z vás, kdo někdy překládal na román, tak tuší, že to je zhruba polniční čas, než na takovou věc potřeba. Ale k té vaší otázce, nějaké drobné historické nepřesnosti jsme tam při redakci stihli odhalit. Je možné, že nějaké jiné drobné historické nepřesnosti jsme nestihli odhalit. Pořád jsme to připodali tak, že je to fikce, je to román, takže nemusíme úplně lpět na tom, že všechno skutečně jde podle reality. Šlo nám, nebo měl konkrétně před toho překladu o to, aby tam nebylo něco, co by na první pohled rušilo, co by působilo jako redaktorní necizor. A aniž bych vám chtěl vnucovat své hodnocení Pražského hera, jak je tady spodobněné, jako sexy. Jak vám připadá Pražské jero? Vy jste řekl, že první slovo, které vás napadlo, když jste ten román četl, nebo když byste to měl hodnotit, je sexy, tak mě první slovo, které napadlo i v kontextu toho, že znám jiné knihy Simona Moora, je humor. Mně přišlo v kontextu Simonovy tvorby ten román, není to humoristický román, ale je to román, který opravdu obsahuje řadu velmi milých, jemně ironických typů, víc než třeba jiná díla Simona Moora, která jsou tady známá například z Neskoněný pokoj. Petře, promiň, můžu do toho vstoupit, až Lukáš ale přeloží Simonovi, co se o něm říkalo za jeho zády, respektive před jeho čelem. Já jsem totiž v té knize zaznamenala neuvěřitelné české vtipy z té doby. Jeden byl, a ten možná znáte, jak, nebo vy jste tu knihu vlastně mnozí četli, tak já nevím, o čem to, no, každopádně byl tam vtip, jak zvýšíte, jak zdvojnásobíte cenu škodovky, auta a natakujete plnou nádrž, tak to uděláte. A já jsem se pana Moora ptala, zda je to jeho vtip. A on mi řekl, ale ne, to je jenom Lukáš. Já jsem tam měl úplně jiný vtip, který se týkal jeho dobových. A teď chci tedy tohoto velmi oceňovaného překladatele vyzvat k konfrontaci velmi zásadní. Jak to bylo s tím forem, s tou škodovkou a s těmi jehovovými svědky? Vy jste tam nahradil špílec za špílec. To bylo tak. Ten původní vtip o škodovkách, pokusím se ho převyprávět v češtině, zněl, jaký je rozdíl mezi škodovkou a svědky jehovými. A ta odpověď v angličtině zní, u škodovky na rozdíl od svědků jehových nejde zavřít dveře. Míňáme tím, že těmi svědky jehovými můžete přibouhnout, u škodovky to nejde. To je tím, který, já vím, že pobavilo vás i teď, ale ten knize bych samozřejmě nepůsobil úplně ústojně, protože to není úplně česká vazba, tak kterou bychom museli použít, takže proto jsem použil ten, který jsem zmínila Katka. Tak tolik k tomu, že ta kniha je humorná, ona humorná je, ale nikoliv pouze přičiněním autorovým. Vám bylo 68, 20 let, to jste starý jako ten oxfordský student, který jede do Česka stopem. A Pražské jaro se někdy interpretuje jako touha potom vidět spravedlivý řád, který má lidskou tvář. A ti, kdo jsou skeptičtější, si říkají, no dobře, tak to ruský satelit. V té době jste prožíval to, co se dělo v Československu. My view of those events at the time
were the views of a left-wing student. We were all left-wing. Although I was not as left-wing as many, who saw the great possibilities. That's what we thought. I'm very aware of the fact, and having explored the time whilst I was writing this book, and of course in other ways, finding out about the Czech Republic subsequently, I'm very much aware that there are conflicting views about this. But at the time, I can remember as a student thinking, well, this could actually be the future. Because we weren't terribly impressed with capitalism. And indeed, in recent years, capitalism has done a remarkable job in displaying some of its worst sides. The stock market crash, the economic crash of 2008, for example. And we saw capitalism as exploitative, and we saw the possibility of communism reforming itself and becoming a sort of free and open society. That was the perception in the West. However wrong it might have been, that was the perception. Tak já jsem v té době byl student, levicově smýšlející student, jsme všichni tenkrát byli levičáci, já teda méně než někteří jiní. Ale já jsem ty události, viděl především veliké možnosti. Když jsem si sbíral materiál pro psaní tohle románu, obecně když jsem si zjišťoval informace o Československu, tak jsem samozřejmě narazil na to, že na události, které se tehdy v roce 68 v Československu dávaly, existují různé i protichůdné pohledy. Ale my jsme tenkrát viděli v těch změnách, které probíhaly Československu, jako možnou změnu, možnou reformu, která možnou cestu do budoucnosti. Nikdo z nás nebyl tehdy nějak zvlášť unesený kapitalismem a ostatně kapitalismus v posledních letech docela následně ukázal tu technickou krizi z roku 2008 a krachem na burze, že poměrně jednoznačně odhalil svoje stínější stránky a je to systém, který stojí na nějakém vykořisťování. Takže my jsme tenkrát vnímali tady to dění Československu jako důkaz toho, že komunismus může být reformován, že může být reformovatelný, i když samozřejmě připouštím, že to nemusí být nicméně vnímáno tak i tady, nebo že to je jenom otázka názoru. I think that subsequently Charter 77 movement, they actually were saying, this has demonstrated that communism cannot reform itself because the people who are doing the reforming are essentially part of the system. And indeed, there are some the conversations which are published of telephone conversations between Dubček and Brezhnev, which are startling. Actual transcriptions in which Brezhnev is calling Dubček Alexander Stepanovich. And as you read that, you feel a sort of chill hand, because Alexander Stepanovich was obviously somebody who'd been brought up right through the system, and indeed knew Russia extremely well, spoke Russian extremely well, and the reform didn't work. Samozřejmě takové názorové proudy a hnutí, jako byla posléze třeba Charta 77, ty události z roku 68 například interpretovali jako ukázku toho nebo ukaz toho, že komunismus nemůže být reformován, že není reformovatelný. Mimo jiné proto, že se o tu reformu snažili lidé, kteří byli součástí toho systému. Existují například naprosto neuvěřitelné přepisy rozhovorů telefonických mezi Dubčekem a Brežněvem, kdy je patrné, že Brežněv Dubček oslavuje Alexandra Stepanoviče. Z toho člověku naskakuje musí kůže, protože pochopí, že i Dubček byl vlastně člověk, který v tom systému, ten systém vytvořil, který v tom systému vyrostl a že byl součástí toho systému. Skvěle mluvil rusky a prostě byl součástí toho systému. Lukáš, mám takový nápad. Můžeme vzít do hry váš přeplat taky, že byste ho říkal do mikrofonu?
aby nebyla taková ta, hluchá místa. Myslím, že překlad, když přesně tak, přesně tak. A máme tady navíc lidi, kteří mluví jenom anglicky, čili to bude i zajímavé pro ně. Já mám teďka takový dotaz pro Simona i pro Kateřinu. A to bude takové citlivé téma té knižky. My se v té politice vrátíme. Ale to citlivé téma je srovnání tří žen, dvě jsou Britky, jedna je Češka, ta hlavní hrdinka. Potvrzuje to určité stereotypy. Jedna žena je diplomatka. Je to taková žena, která by mohla být z dnešní doby. Ta Češka tehdyž by byla taková pudová, nespoutaná, plnotvará. A jedna studentka, která ze sebe mohla patřit do dnešní doby, tak nakolik ty ženské typy vychází z nějakých rešerší a nakolik jsou to tedy zkušenosti z Basara? It was a sensitive topic. Now moving from politics to women, there are three outstanding characters in your novel. One of them is, the two of them are British and one is Czech. One of the British women is a diplomat. The other one is a student. She's very free thinking, very easy going, very wild, I would say. And then there is a Czech student, Lenka. Are they in any way sort of representations of some stereotype, or did you do any carry on research on these issues as well? When I was a student in 1968, I was carrying out as much research as I could, in this respect, as I possibly could. But unfortunately, I was not able on that occasion to carry out any research in Czechoslovakia. Because when I was in southern Germany hitchhiking, when I suggested to my companion that we go to Prague, he said, no, we'll continue going to Italy and Greece as we originally planned. And so my idea was crushed at the time. Tak já jsem v roce 68 jako student se samozřejmě snažil dělat ten výzkum co nejrozsáhlejší, ale ten můj výzkum se zaměřoval pouze na Británii, protože když já jsem se v roce 68 jako student, který stopoval Evropou, dostal do jižního Německa, tak můj kamarád, který se jel se mnou, a byl to kamarád, nikoli kamarádka, tak jako je to v románu, nepřistoupil na můj návrh, že pojedeme do Československa a pokračovali jsme podle plánu skutečně do Itálie a do Řecka, takže já nemám žádné osobní zkušenosti s tím výzkumem, Československu neproběhlo. Jste tu Lenku zkonstruoval, z čeho? How did you create the character of Lenka? Ingredients is the imagination. Fantasie. Vážně. It's the job of a novelist. This is one of the when people talk about writing, creative writing, and how to do it, I think there's a terrible tendency to forget that you've actually got to use your imagination in all sorts of ways. Když se diskutuje o tom, jak se píše román, jak psát prózu, tak mám pocit, že se strašně často zapomíná na to, že je klíčové, že prostě používáte svoji představivost a svoji fantazii. OK, děkuju. Kateřino, jak ti vycházejí ve srovnání ty ženské postavy? Zneklidňovalo tě to jako mě, že si říkáš, že se jich tak třeba ta česká postava to vlastně nemá vůbec adekvátní, nemá zkušenost s tímhle druhem dívky, která tak přemýšlí a žije. Ale připadá mi, že v roce 68 by to tak klidně mohlo být. Takže to ty Britky mi připadají takové, jako že vlastně se příliš nezměnil ten ženský typ troška. Já nevím, jaké zkušenosti máš s českými ženami, ale ani ty Češky se možná moc nezměníme. Ne. Mně se v té knize líbilo něco, co se možná líbilo i vám, takové přirovnání, které krásně vystihuje rozdíl mezi tou step, tou diplomatkou, někdejší samovou přítelkyní, která odjíždí. Můžu to vůbec říkat, tyhle věci? Je to spoiler, můžete dostat slovo na knihu. No, prostě diplomatka, vypravěč, nebo respektive sám o ní píše, nebo si o ní myslí,
že zatímco Stef měla krásnou postavu, Lenka Konečková měla krásné tělo. A zatímco Stef měla úžasný parfém, z Lenky cítil nádhernou vůni, že vlastně to české jakoby fyzično, ta slovanská určitá měkkost a erotičnost je v tom jazyku, ať už jazyku pana Mora nebo jazyku Lukáše Nováka, fantasticky a nádherně vykreslená, že vyloženě obě dvě ty ženy, jako by se byla prostě ta studená, chladná, kostnatá brůvka. Říkal si, že to jsou Britové. No, já nevím, že jsou to Britky. Zapomeňte na to, co jsem řekla. Každopádně prostě jsou to stereotypy, pochopitelně, že ano, ale čtete to a přijde vám to dokonale věrné. Prostě s tou Lenkou se myslím, my Češky dokážeme ztotožnit, ať jsme se narodili v roce 68 nebo 48 a nebo ještě později. Já bych jenom poznamenal pro pana Moura, Katka to citovala z hlavy, tak jí to zůstalo, ten popis té Lenky. I just wanted to point out that Katka's quotation came from heart. She remembers this description of Lenka that she wrote in the novel. I think very often when writing, you actually start with a stereotype. But of course, the stereotype develops as the writing develops and rewriting, and so yeah, I don't think it's necessarily that the character ends up as a stereotype. Když píšete, tak velmi často vycházíte ze stereotypu a ten stereotyp se vám během staní a přepisování a oprav nějaký způsob vyvíjí, takže ve výsledku by ta postava neměla samozřejmě skončit jako něco stereotypu. Bych se vrátil k tomu dění v roce 68 a to byl červenec, kdy vy popisujete tu schůzku včera na Tisou, tu schůzku mezi Dubčekem a Brežněvem a vy si tam všimáte věci, která je známá, ale myslím, že není dost zdůrazňovaná, která je symbolická, že ta sovětská delegace na československém území nepřespávala, že jednali v té nádražní budově a pak zase vlakem na noc odjížděli do Užhorodu spát. To byl překvapivý detail pro mě, protože jsem ho asi znal, velmi povědomý. Co z těch vašich příprav na ten rok 68, tak jak jste to zpodobňoval, překvapil vás? So let's get back to July 68. When you describe in your book this meeting between Dubček and his suite with Brezhnev in Chelna, there is an interesting detail that you described, that the Russian delegation was afraid to stay or didn't want to stay overnight on Czechoslovakian land, that they went back to Czechoslovakia one night. That's something that surprised me. Maybe I knew it, but I forgot. Was there something that surprised you when you were carrying out this research? Oh, doing the historical research, all sorts of things came out, because there's so much that's published, so much detail. I mean, the fact that the letter inviting the Russians in was passed to a representative of the Russian delegation in Bratislava, where there were the meeting was going on between the Russians and the Czechs, passed to the Russian in the gentleman's lavatory, which is like something out of the worst spy thriller, where you, with turning the taps on, presumably to confuse the microphones and things like this, and this is real, this actually happened. Když jsem si dělal výzkum, nebo když jsem četl ty historické materiály, ty překvapení, která tam na mě vyskočila, byla celá řada. Jak bych si vezmete ten detail, že ten pověstný zvací dopis, na základě kterého jsem armády na Pražské smlouvě přijeli, byl předán členovi ruské delegace na konferenci v Bratislavě, kde se československá delegace setkala s delegací Pražské smlouvy nebo Sovětského svazu. Na pánském záchodku, což je detail, který jakoby pocházel z té nejpokleslejší špionážní literatury, kde se na pánském záchodě pouštějí kohoutky s vodou, aby se odrušily mikrofony. Takže to, takový
takových věcí jsem samozřejmě během toho studia našel spoustu. And the fact that the meeting, the previous meeting, took place at the point where the Russian railway system fails to meet the European railway system. And you have one of the largest intersections, it's larger than Clapham Junction, the largest rail intersections in Europe, in order to transfer carriages or goods from one system to another, because the wheels are further apart. Nebo další prostě pozorovatel strategie zaujal, že v tom předchozím jednání v Černém nad Tisou to jednání se konalo v místě, kde v té době ležela největší evropská železniční křižovatka, kde ruské širokorozchodné koleje nenavazovaly na evropské úzkorozchodné koleje. A všechno, co se touto cestou předávalo, se muselo přendávat z jedných kolejí na druhé. These things, although it was a time of great sadness and tragedy, but these things must appeal to the bitter Czech sense of humor. Takže přestože tady událost sama byla veliká národní tragédie, tak já myslím, že tyhle detaily prostě musí nějakým způsobem fungovat a oslovovat ten typický český hořký smysl pro humor. Mám otázku, která vlastně se týká vás, všech vás tří. Pražské jaro a to, co mu předcházelo, vlastně studují historici, ta fakta jsou známá, některá jsou takhle panoptikální téměř, jako ty zákutky. Zajímavější, nebo v literatuře asi bude zajímavější dívat se, jakou to mělo dynamiku, ať už se jedná o kafkovský sjezd v Liblicích v roce 64, o kterém se říká, že ten způsob byl skutečně pád toho obra sovětského na tom československém území, že prostě Kafkův duch tohle to způsobil, to říkám jako přibližně. Potom samozřejmě sjezd spisovatelů, co z toho pro vás je zajímavé, jako literatura tehdejší doby, že máte dojem, že tam prostě tenhle unikátní experiment má taky ale unikátní literaturu, která v té době se rodí, která v té době najednou tu tvoří kulturu, která taky je unikátní, proto se k ní stále vracíme. So my next question aims at all three of you. Historians have covered the events of the 68. We know the facts, some of them are very peculiar, like those that you as an example. But I wanted to ask you about the dynamics of the times. Which might have started with the meeting, the grand meeting of the Communist Party in Lipice in 64, which was slightly Kafka-like, or the Czechoslovak Writers Union meeting, annual meeting. There were things happening in literature by then. Which were reflecting the times. What do you think of from the literature world has somehow reflected it best for you? Well, I think that the literary world actually was also causal, wasn't it? I mean, the Azulik's 2,000 words. There was an awful lot that was coming. Because, and that happened in the Soviet Union as well. The fact that writers wanted to express themselves. And you either crushed them, which is what the Soviets did, or they did express themselves, and you get the liberalization that occurred for those 8 months or a bit longer. What is cause and what is effect? I suspect that the writers were actually a fun. But where we are, the writers were of fundamental importance in this, because what they wanted to do was express themselves. Já si myslím, že tehdejší literární svět a literární dění bylo zároveň taky vlastně aktérem těch událostí. Vezměte si na 4000 slov, spisovatelé prostě byli hybatelé těch dějů, fungovalo to stejně i v Sovětském svazu, kdy se spisovatelé chtěli vyjádřit.
samozřejmě to stane ta moc buď spisovatelé umlčí, tak jako to bylo v Sovětském svaze, anebo spisovatelé ten svůj hlas, ten svůj prostor dostanou a vyjadřují se, tak jako to bylo aspoň po těch 8 měsíců určité svobody tady. Takže je těžké říct, co je příčina a co následek, pokud jde o vztah literatury a těch dějinných událostí. A teď Lukáši, co pro vás je ta kniha, která jako zachycuje toho ducha doby? Nevím, jestli by to byla jedna kniha. Určitě, co podle mě skvěle zachycuje ducha doby, a to i před 60. rokem, ale i krátce po něm, pro mě jsou Vaculíkovy věci. A tvorba novinářská, fejetony, ale i romány, a říkám, je to velká část, u tom spadá do dobrý borci 68, ale ono to vlastně zpětně hodně osvětluje, jak to Vaculík a lidé kolem něj vnímali před rokem 68. Takže myslím, že kdybych měl vůbec jedno jméno, tak by to bylo on. Já si trochu připadám, jako kdybych se vrátila na bohemistiku a skládala tam zkoušku z literatury druhé poloviny 20. století. Ale je mi to strašně nepříjemně, nejradši bych se úplně nic řekla. Děkuji, děkuji. Dáš to, protože samozřejmě vedeš tu situaci a využiješ jí k tomu, aby jsi mohla říct něco dneska. Ne, no, já jenom připomenu, že Simon Moore je velkým obdivovatelem Kunderova žertu a ví dobře, proč. To je kniha, která ve mně rezonuje z té doby jako celku, mluvím spíš o dekádě než o jednom roce. A to samé samozřejmě Škoreckého s Babělci. Asi nemusím přibližovat obsah těch knih zrovna vám, protože my sedíme bez nějakého důvodu a předpokládám, že ty knihy jsme prostě všichni. Máš dojmu? Že je možné zvenku napsat něco o pražském Beru, co se přidruží těm knihám, jako reflexe třeba pozdní, která je zajímavá. Pochopitelně, třeba Pražské jaro, třeba tenhle román. Mm-hmm. Já jsem četla všechny knihy pana Moora, které byly přeloženy do češtiny, protože mě baví, nejenom kvůli tomu, že je to moje profese a že jsem s ním v roce 2009 chtěla udělat rozhovor o skleněném pokoji, který asi pro nás, pro všechny nastartoval vášeň pro prozy pana Moora, ale mně se hrozně líbí tento způsob psaní a ta schopnost dokonale skloubit ty historické vstuvky a postřehy o nás, o Češích, asi jste četli Mendelův trpaslík v češtině. A tam je to taky, a vlastně skloubit to s mezilidskými vztahy a dát tomu spoustu rozměrů. Tahle kniha ku příkladu nemá vlastně žádný konec. Do toho bych se taky neměla zaplétat, ale on prostě má takový dar udělat z běžného realistického románu něco víc pro mě. Takže to Pražské jaro má přesah. Děkuju, Kateřina, požádala moc hezky. Same nice. Říkáme tady hezké, Kateřina Lová říká hezké věci. A já jim překládám. A já se nemůžu soustředit, abych je říkala, protože poslouchám překlad, jestli je to akurát. Když jsme u té literatury, tak vy samozřejmě narážíte na ten nejvíc český stereotyp ze všech českých stereotypů, a to je Švejk, jestli jsou Češi Švejci. Narážíte tady na něj, ten Švejk se tady objeví, vynoří, někdo komentuje, no jo, to víš, Švejci, tak mě zajímá samozřejmě, jak se Švejka interpretujete vy, protože podle toho samozřejmě nebyli cizince po tom jako hnutí. To je pravda. Question comes. You use one of the strongest Czech stereotypes, which is the figure of Švejk in your book, it's mentioned several times. And of course, we would like to know what is your impression of this character, of this stereotype, because depending on how foreigners interpret this stereotype, we interpret foreigners. We judge the foreigners. Speaking for you now. Focus. Right. Yes, I actually mentioned, I think I mentioned Švejk in the glass room. I like the idea that he's portrayed as the sort of, at least that's how I think a lot of people in the West and Britain who read the stories,
see him as a sort of deliberate, provocative, bumbling opponent, undermining the system, which is fine. But I like the idea that the communist system was actually run by Shveks. Because if they end up in power, that's the sort of thing they do. And he is sort of powerless and working around the system by his deliberate naivety in all the stories. But he doesn't get into power. It's what happens when the Shveks get into power. And I like the idea that that's actually what the communist system was. Ten koncept Švejka se mi líbí, já už jsem ho použil, myslím, i ve Skleněném pokoji. Stereotyp. Pro lidi, já bych řekl, pro lidi v Británii je Švejk takovou figurou, která představuje toho provokatéra, který tak jakoby předstírá hloupost a naivitu a tím a dokáže tímhletím způsobem, tím svým chováním podrývat ten systém. Co mě na tom stereotypu zaujalo, proč ho používám rád, proč jsem ho použil tady, je, že Švejk je figura, která nemá žádnou faktickou moc. A mě bavila ta myšlenka, nebo ta představa, že celá ta komunistická vláda nad vaší zemí byla vlastně složená z takových Švejků. Znamená, že se vlastně stalo to, že ten původně bezmocný Švejk se dostal k moci a začal ten systém tvořit, protože ta švejkovská figura je vlastně ta figura, která ten systém má podrývat. Takže to mě na tom zajímalo. Tak příspěvek k současné situaci, možná, že pan Morse se díval na zprávy v hotelu. I couldn't possibly comment on the present situation. But I could comment on the British situation. Já se nemůžu samozřejmě vyjadřovat k současné politické situaci tady u vás, ale mohl bych leco říct o politické situaci v současnosti u nás. If you think you've got problems, you want to come to Britain. Máte nějaké problémy, tak přijďte k nám za Británii. There comes a point when you can suddenly start to use the fact that you just passed your 70th birthday and I have quite a good political memory. I have family who were major politician. I've followed British politics. And I have never seen a bigger shambles in my lifetime than Britain has at the moment. So, you're lucky. Já říkám to z pozice někoho, komu už bylo 70, tak kdo má poměrně velkou dobrou politickou paměť, mám v rodině dokonce jednoho politika aktivního, politiku aktivně sleduji a můžu vám říct, že nepamatuju si, že v britské politice došlo někdy v historii k takovému fiasku, jak se nacházíme v současné době. A to bych navázal u vás se mi zdálo pochopitelné, že jako vědec se zajímáte o Mendla, protože Mendel je podle mě obrovská, velká story, která zase není tak známa. Jako první město, kam jedete, jedete do Brna, v České republice, což v Praze může být i trčen vtipů, tak jsme na to žertovali tady vzadu, ale jestli jste z Brna, jak se neurážíte. Ale potom napíšete knihu o Pražském jaru, které z pohledu občaná země, která kdysi bývala impériem a která dnes sleduje, co se děje v Ázii, co se děje v tak velké zemi, jako je Indie, nebo co se děje v Africe, kde se dějí nezměrné tragédie. Tak jaký je důvod a jaký je význam? Jaký důvod se vracet, jaký je význam toho, co se dělo v Praze v roku 68? I didn't quite understand why you as a scientist were that interested in Mendel. That you came to Czechoslovakia and you headed for Brno, the first thing which can be surprising for us in Prague and give you aim of jokes here, but sorry if there's somebody from Brno. I just, when
when product discipline is considered and you are looking at it from the perspective of a citizen of a former employer, which still, where people still follow things that are going on and happening in all around all the world, around the world, in Asia, in Africa, all the tragedies. So what is the point of coming back to the historical events in Prague, Czechoslovakia, Prague Spring, in this context? Yeah, well, one point, of course, is that it's a novel, and I wanted to tell a story. And one must never forget that. I mean, it's I'm not writing a treatise. I'm not writing non-fiction. I am writing a story, which is to do with people and individuals. So I suppose that's the first point. Yes, we've got disasters throughout the world, but they're a matter for politicians, international diplomats. I have no personal experience which I can turn into fiction. It's the question of creating fiction that is what I do. And for me, Europe is very, very important. I think that's one of the reasons why I'm so angry about Britain at the moment. No, já jsem psal román a chtěl jsem jí vyprávět nějaký příběh. Nepíšu, nepsal jsem jí nějaká vědecká pojednání nebo vědecké práce. A všechno, co píšu, se týká nějakých konkrétních lidí, jsou tady konkrétní příběhy lidí. A ty věci, o kterých mluvíte, tragédie globální na celém světě, jsou věci, které rozhodně musí řešit politici a diplomaté. Ale já s tím nemám žádnou osobní zkušenost, takže by se mi obtížně tyhle věci přetvářely do fikce, do románu. A navíc mě Evropa jako kontinent externě zajímá, a to je jeden z důvodů, proč jsem v tuhle chvíli tak strašně naštvaný na britskou vládu. I think one of the reasons why I talk about the border in the book, and I actually come out of the narrative for a moment to talk about the crossing point, which was the official crossing point for diplomats at the time. And it's now abandoned on a little windy road. 2 years ago, we drove down there on the German side and crossed into the Czech side to have a cup of coffee. Had a cup of coffee and drove back as we were going to our family in Frankfurt. And it was just that fact that we could go over the border, have a cup of coffee and come back. Nobody noticed, nobody stopped us, there was no control. And all the traffic was on the motorway, which we actually crossed over this summer. And that is extraordinary. And at a time when it looks as though borders are being put up, people want to put borders up within Europe again, it's very salutary to make that little journey. So that's something I wanted to mention, and it's there. Další významný motiv pro mě a objevil se v té knize je motiv hranice. Já tam píšu o konkrétním hraničním přechodu, který v té době býval oficiálním hraničním přechodem, kde z Československa odjížděli zahraniční diplomaté. A ten je dneska úplně opuštěný. Když jsme tam před lety jeli jsme po německé straně hranice a úplně bez problémů jsme přejeli po té klikaté silničce, kde dříve ten přechod byl, dali jsme si na české straně kafe a pak jsme pokračovali za hodinou do Frankfurtu. A musím říct, že je to podobně úžasná věc a na tom a je na tom něco neuvěřitelně uklidňujícího, že to je možné. Zejména v době, kdy debaty o hranicích a o vytváření nových hranic v Evropě znovu ožívají. Poslední věc a potom pošlu mikrofon vám. Vy, který tak popisujete poutavě, jak dělá Dubčekův úsměv, tak já předpokládám, že studujete i dnešní britské politiky, možná zahrajete úsměvy nebo obličeje českých politiků. Jak čtete současnou politiku? Se stejným zaujetím jako ty staré černobílé fotky, a
co usuzujete o tom, co se děje teď? So the last question before I pass the microphone to the audience, you have described so in such detail Dubček's smile in your book. Are you following the smiles of the current Czech politician or the current British politician? Are you studying them closely too? And what do you think about them? I can't say what I think about the Czech ones because I'm keeping well out of that. And I wouldn't bore you with what I think about the British ones, but you can bet your life it isn't complimentary. But as for describing them, I've got to wait another 20 years or more so that I can look back at it, because my sort of writing, I need perspective. I'm not a journalist. Se nemůžu vyjádřit k současným politikům, protože to nějak z blízka nesleduju. A nudit vás tím, že bych vám tady říkal svůj názor na současné britské politiky, to taky nebudu dělat, ale přesně, že to nebylo nic lichotivého, co bych o ní tady hovořil. Ale když se vrátím k tomu, jak popisuju lidi a jak je studuju, tak já jako spisovatel potřebuju odstup od těch lidí, nějakou historickou perspektivu. Takže I suppose that's the reason why you can describe Dubček's smile, but not our current prime minister's smile. Is that so? Yes. Takže z toho důvodu o úsměvu našeho současného premiéra nemůže Simon říct nic spíš. But I can describe Theresa May's smile. Takže jste chtěli něco úsměvu Theresa May, tak... It's a sort of grimace. Za 20 let to někdo popíše v detailu. Co jen čanči víš tam? Tady je mikrofon, já vám ho nabízím. A tam je taky závěr, ještě mikrofon. Tak... vždycky je těžké být první. Zlo. Tak, děkuji. Vydržte, prosím. Vydržte, prosím. Vydržte, já. I have the latest novel in my bag, Martin Bonsworth's Town, but I haven't read it yet. So my question goes to Bernard, which is already mentioned. When I read The Glass Floor, I wondered what it was, why it was that you chose Bernard. The Second City. I know Bernard has a wonderful history, cultural history, but in the same way as a foreigner in the UK, one imagine write more about London than our second city, Birmingham. I wondered what it was that drew you there rather than to where we are now. And if I may ask you a question, when I read The Glass Room, I wondered why, in the manner of Russian novelists in the 19th century, you called it just the town rather than the city X. And why, at the same time, you get clues to of the women, the rivers. So you didn't have to be Sherlock Holmes, but what it was that drew you to that? Was it conceit, fun? That's my question. Could Lukáš translate the just briefly translate. Já mám tady vaši novou knihu, takže celé jsem ji nečetl a moje otázka se týká vašeho románu Skladní pokoj a Brna. Chtěl jsem se zeptat, proč jste si vůbec vybral Brno jako dějiště svého románu, protože pro člověka, který ještě jde do Prahy zvenčí, je těžko pochopitelné, proč vás nezajímá to hlavní město a proč jdete do toho druhého největšího města, jako podobně jako kdybych třeba byl do Anglie a nepsal o Londýně nebo Birminghamu, takže proč to byl, co byl tím důvodem? A druhá otázka, která s tím souvisí, je, proč jste zhruba ve stylu ruských romanopisců 19. století o Brně v tom románu mluvil jenom jako o městě, přestože jste v tom textu uvedl svou řadu detailů, které to město popisovali a spodobňovali. Co vás tomu vedlo? Byla to nějaká hříčka nebo něco bylo vaším cílem? The use of město, which wasn't continued into the Czech translation, was just a device to maintain a sort of formal fictional distance
But yes, in fact, I think I say in a sort of introductory paragraph that it's not very difficult to find out where the inspiration comes from. But that's the point, because what I was wanting to do is to use, and that's why it's burned up, to use the house as a device and as a symbol of what was another hopeful time, not just in Czechoslovakia, but all round the Western world, certainly, when modernist architecture was a sort of symbol of hope. And we know how dashed that was. Good Lord, so much hope seems to be dashed. So I was interested in taking the Tugendhat house, obviously, but fictionalizing it. And it was to have that sort of formal distance from it. Takže důvodem, proč jsem v tom anglickém textu Brno nazýval českým slovem město, byl, že jsem si chtěl uchovat určitý formální odstup, aby bylo zjevnější, že se jedná o fiktivní příběh, že to je fikce. Ale sám v úvodu k té knížce uvádím, že nebude asi pro někoho těžké identifikovat, o jaké město se jedná. A důvodem, proč jsem si vybral Brno, byl ten dům, prostě ten dům jako symbol, významný symbol, kolem kterého se ten román odvíjí, jako symbol i zase jiné doby plné nadějí, tak jako Pražské jaro nebo plná nadějí, tak jiné doby plné nadějí, jako symbol je modernistická architektura, svým způsobem stělesňovala naděje, které tehdy lidé vkládali do své budoucnosti, do civilizace, a která byla, jak víme, později zničena. Já jenom k tomu dodám drobnost, nevím, jestli to víte všichni, Skleněný pokoj bude stvárněn teďka i filmově, už je to v postprodukci, režisér Julius Ševčík to natočil a právě Simon Ward mi vyprávěl, že 42 dní, umíte si představit, natáčecích 42 dní, to je obrovská suma, většinou se české filmy natáčí za, nevím jestli ještě pořád, ale za 20 dní, vej, to je taková asi obvyklá doba. A tam se 42 dní točilo pouze v té vile, pouze interiér, tak si to představte, co nám tvůrce Masaryka asi předloží. A má to mít premiéru, myslím, na jaře. A zdá se, že to bude vlastně nejenom festivalový snímek pro nás, pro Čechy a posléze do naší kinodistribuce, ale že to půjde i po Evropě. Věnujte pozornost, doma teda vědět mimo. Děkuji. Prosím. Teď se nebojte. Tak já. Zmínil jste Švejka, že Švejk, aniž by měl tu moc, vlastně ovlivňoval životy. Nepřestěhoval se teda Švejk náhodou k vám a nemůže za Brexit? Well, you mentioned Švejk, this powerless figure that keeps changing reality by bumping into the system. Isn't so that Švejk moved to Great Britain? No. Oh, yes. Yes, but we have upper class Švejks. My máme takové noblejší švejky. Ale když už žertujeme o Británii nebo Anglii, já z té knihy taky cítím to, ten upřímný úděl toho Británii, který se říká, no ta Praha je západnější než ta Vídeň a o Praze se mluvil jako o východní Evropě. Nebo aspoň, když jsem dospíval. Now, coming back to the novel again, what I perceive from the novel also is this aim of a British person who sees Prague as a kind of a Western city, more Western in geography than Vienna, for example. Ale ne o střední Evropě. Because the usual stereotype is Eastern Europe and not Central Europe.
V tom románu se vlastně píše o tom, že to je jenom výběžek do teutonského světa, že jo? The novel you say is just this dagger in the Teutonic world. Well, of course, Czechoslovakia was, wasn't it? I mean, it was actually engulfed north and south in 1938. That was a clear problem. It was just in the jaws. And that's what happened. But the idea of countries like Poland, Czechoslovakia as was, Hungary, being Eastern Europe, was very much the perspective of the West. During that period, during the whole of my childhood, the whole balance of Europe was dictated to by the Iron Curtain. And it's now righted itself. We now see that. We see that the East is going off into the steppes of Russia, and that this is very much the center of Europe. That was not the perception in 1968 at all. We talked about the East, we did talk about the West as well. Ale ono to v té době tak bylo, že Československo bylo vklíněno mezi do toho německy mluvícího světa, ze severu, z jihu, ze západu oplaveno německy mluvícími zeměmi. Ostatně v roce 1938 se ukázalo, že to je problém, že prostě ty německy mluvící země jsou takové čelisti, které nakonec sklapily, jak víme. Takže ta představa tehdejší, že země jako Polsko, Československo nebo Maďarsko jsou součástí východní Evropy, byla prostě dána tím, že Evropa byla tedy rozdělená železnou oponou na dvě poloviny. Takže prostě z pohledu ze západu to bylo jednoznačně východ, východní Evropa. My teď víme, že po pádu železné opony se tahle perspektiva mění. A my si teď uvědomujeme, že to tak vlastně není, že tohle je střední Evropa a že skutečně východ začíná někde v těch ruských stepích. Myslím, že máme ještě prostor pro vaše otázky. Nebo vám Kateřina může prozradit další věci a může ty další na titulu, který je tady v prodeji samozřejmě. Čím víc spoilerů, tím větší slova, tak se můžeme dohodnout, jakou cenu za tu knihu chcete zaplatit. A já vám to můžu převyprávět. Jako velká faninka a nedávná čtenářka. A zhodla jsem to za 3 dny. Můžu se zeptat. Já bych si chtěla pana Moore zeptat, jak dlouho tu knihu psala, respektive jak dlouho mu zabrala vůbec ta rešerše těch reálí, spíš než teda to psaní. How long have you been working on that book? Writing and your research? It's always difficult to say. It's sort of 2 years, 2.5 years, something like that. But the research is not separate from the writing. I write and I research at the same time because it's fiction that I'm writing, and so I don't know what I need to know until I've already written it. Je těžké říct přesně, ale to bylo zhruba 2,5 roku, přičemž ten proces sběru materiálu a zjišťování informací nelze od samotného psaní, to dělám zároveň, vlastně píšu a dokud nezjistím, že něco nevím, tak nepotřebuji dělat žádný výzkum, takže zkoumám to, co zjistím, že nevím. Jak je to? Mně se vždycky líbí, jak to řeknete tak přesně, že to vlastně... Dává smysl. Já bych se, když už vás tady máme, pane More, tak když se bavíme o rešerších, bavíme se o vašich knihách, které se odehrávají v Československu, tak bych se zeptal, jestli tohle vaše vášení sdílí i vaše rodina, nebo jestli to takový jako zvláštní koníček, který máte, že se zajímáte o jisté středoevropské realitě, z té země, ale tak třeba se o tom doma nemůžete s někým promluvit. Opportunity of having you here, and I wanted to ask, since you're writing all these books about certain countries sometimes, and doing research on them, does your family share this interest?
business of yours, or is it some kind of your peculiar hobby which you have nobody to talk about at home? But I think most writers have a long-suffering spouse. In my case, I have a long-suffering wife who has accompanied me on all my journeys through the Czech Republic and around, and I think enjoys the place. My children, on the other hand, I don't know, my son and his family live in Frankfurt, which I try and point out to him is just a day's drive, but they haven't crossed the border yet. Většinou každý spisovatel má po boku nějakého tiše trpícího manžela nebo manželku. Já také mám po svém boku manželku, která mě věrně doprovázela při všech cestách, například do České republiky, do Československa, a myslím si, že jí se tady líbí. Pokud jde o děti, tak myslím, že je ve Frankfurtu, což je jenom den cesty odsud, ale nikdy ještě nepřekročil hranice České republiky. I try and explain to him that the beer is better, but... Pokoušel jsem se ho nalákat, když jsem vysvětloval, že tady je lepší pivo, a nezafungovalo to. Vzadu, prosím. It's a bit of a cheat, actually, because I'm trying to answer one of the questions that Simon Moore didn't answer. But in a sympathetic way. So I'm British as well. I'm Simon Moore's age. I have exactly the same education as him. You raised the question, Katharina, about the British Empire. Don't forget, in British schools, it was only under Mrs. Thatcher that the Empire was not a subject on the agenda. So Simon and I grew up as empirists. I mean, the map of the world was all pink. You have to wait till the next generation. My son's a writer. He's writing the book, which is critical of the colonialists. But in Simon's nice time, it was quite normal. And that fair comment, Simon, or not? Yes, and I find revisionist views of the empire suspect at times. But that's nothing to do with this book. Otázka nebo poznámka zněla, bude to tedy trochu švindlo, já vlastně odpovím na otázku, na kterou Simon odpověděl. Vy jste se ptal na to britské impérium, na britskou říši, a já chci říct, že ona vlastně trvala až do období Thatcherové, že my jsme vyrůstali v době, že jsem stejně starý, jako se jenom máme stejné vzdělání, jsme vyrůstali v době, kdy mapa světa byla celá růžová. World map was pink. What is the meaning, actually? Us boys who don't have the same education. Yes, we weren't as successful in Europe. The color pink was used for countries that were part of the British Empire on all world maps, and it was the empire on which the sun never sank, never set. Růžová na tehdejších mapách zaznamenala tu říši, nad níž slunce nikdy nezapadalo. But that does bring in an interesting point, which is worth making. When you write a novel, particularly if it's set in the past, what you have to try and do is remember or imagine how people thought at that time. And one of the big problems of looking back at, say, the British Empire and looking at it with modern critical eyes is that you're looking at it from a modern point of view, not from the point of view of people at the time. And what we've got to remember is that it was perfectly normal. It was normal to think that white Europeans were superior to dark-skinned Asians or Africans. It was actually normal to think that. It might have been wrong,
But that's a different judgment. That's from our point of view. It wasn't wrong at the time. And the most amazing selection of Britons were believers in the superiority of the Europeans, particularly the British equivalent, and were believers in things like eugenics, which comes into Endelsdorf. It was quite normal to consider that we should be breeding superior people rather than inferior people. So one's got to remember context all the time. Study Oxford, that's the other thing. Ano, Simon Stewart was only in Oxford. Ta poznámka mě přivádí k jiné věci, kterou je možná dobře tady zmínit, a to je, že když člověk píše román, fikci, která je zasazená do nějakého období historie, tak je potřeba, aby si buď dokázal představit, jak lidé tehdy přemýšleli, anebo aby to věděl z nějakých pramenů, jak tehdy lidé přemýšleli. A to je právě problém, pokud se bavíme o pohledu na britské impérium, protože my na ně nalížíme z dnešní úplně perspektivy, ale myslím si uvědomit, že lidé, kteří v té době, o které se tady teď bavíme, kdy mapa světa byla růžová, žili, tak že byli naprosto přesvědčení, bylo naprosto normální, že si mysleli, že bílí Evropané jsou nadřazení lidem z Afriky a z Asie s tmavou pletí. Bylo úplně normální se domnívat, že Evropané jsou nějakým způsobem lepší a Britové samozřejmě ještě o něco lepší než všichni Evropané. A my dnes vnímáme tenhle pohled jako nesprávný, ale je to pohled s odstupem. V té době prostě lidé věřili v nadřazenost bílé rasy, věřili v eugeniku, to je taky motiv románu Mendlův Ty paslík, věřili v to, že je prostě správné, aby jsme se snažili, aby se rodili jenom a rozmnožovali jenom ti kvalitní jedinci a ti lepší a ne ti horší. Thank you for that remark. Já vám děkuju za tu poznámku. A já jsem nemyslel tím nic pěkného o imperialismu. Já jsem tím myslel, že my se bavíme v silně globalizovaném světě. A můžete překládat, Lukáš, nebo můžu anglicky? Jak chcete? Složím potom. Možná, I will translate it, don't worry. Thank you very much. Bavíme se o globalizovaném světě, propojeném, což mi připomíná trochu takový vědomí jako souvislostí. A my zápasíme s tím českým mýtem o oběti po 20 letech. Tak se ptám vlastně, jakou roli hraje v tom globalizovaném světě, na kterém slunce nezapadá, ten příběh pražského jara ještě po těch 50 letech. You've got to, if you put it in historical terms, don't forget that you are part of a small, faraway country of which we know nothing. To quote Mr. Neville Chamberlain. That was the being actually, as far as the British were concerned, Europe was a real inconvenience because we did have this global perspective, yes, and that obviously coloured a lot of the attitudes. But obviously the Czechs don't want to encourage this idea of victim. On the other hand, if you happen to be a small country in the middle of Central Europe in the 20th century, you're on a hiding to nothing. I don't know whether you can translate a hiding to nothing. Probably not. Try to rephrase it before I say it. You haven't got a chance. Okay, that sounds much better. It's okay. Pokud jde o ten globální pohled, musíme si uvědomit, že
Nezapomeňme na to, že z pohledu Británie i vaše země byla prostě jen ta malá vzdálená země, o níž nic nevíme, abych citoval našeho válečného premiéra Neville Chamberlaina. Takže pokud šlo o Brity, tak vlastně celá Evropa byla taková nějaká jako drobná nepříjemnost, která se jim tam pletla. Oni v té době mysleli opravdu globálně. Byla to ta globální říše. A rozumím tomu, že Češi si nechtějí nějakým způsobem možná pěstovat ten kult té oběti. Na druhou stranu, když si představíte, jste zvedli, že vaše země, jak byla vaše země velká, kde ležela prostě té Evropy v 20. století, tak v podstatě neměla moc na vybranou vůči těm událostem, které se přes ní valily. That's a concrete question. I can't resist asking this question. Who is or was the senior politician in your family? Well, you won't know of him. He was my uncle. He was a member of parliament, long-standing member of parliament for a North Welsh constituency. Later moved and held Hendon South. So you can guess he was conservative. Despite having a North Welsh constituency for many years, he became secretary for Wales. He eventually was moved up to the House of Lords and became Lord Thomas of Gwydir. He was also a Minister of State for Foreign Affairs, and he actually signed the first nuclear test ban treaty on behalf of Great Britain, when I think Alec Douglas Hume was the Foreign Secretary. So he was fairly senior. Was he an influence? I think on me, he, in a sense, in that I had great respect for him, but not his political position as a Conservative. I think he would have been appalled by what's happening now. He was actually a great European, and he was involved in the negotiations. The initial negotiations to join the European Union, the European Economic Community, or whatever it was then. But that's what it was. And therefore, I mean, the first time I went to the Houses of Parliament, Harold Macmillan was. I'm sorry, this isn't. I'm already skipping the names. It was a long time ago. And therefore I've been aware of British politics for a long time. Ta otázka zněla, kdo byl tím významným politikem, o kterém se předchozí odpovědí Simon zmínil v jeho rodině. A Simon říká, byl to můj strýc, který pocházel ze severního Walesu. Měl dokonce zastával pozici tajemníka pro severní Wales, takže si asi umíte představit, že to byl konzervativec, protože pocházel z severního Walesu, což byl záležitost. Dokonce byl tím, kdo za Británii podepsal dohodu o zákazu jaderných testů. A později se stal členem lordu vyšší horní komory parlamentu jako lord Thomas Gwydir. Excuse my Welsh. But he was also shot down over Germany in 1941 and spent 4 years in a prisoner of war camp. He was then repatriated to Britain, which is when he started his political career. And one does wonder about some of the current politicians and how they would have fared if they'd been shot down over Germany. Simon neví, co by si jeho strýc myslel o současné situaci Británie, protože byl velice proevropský. A připomněl, že ve válce sloužil letectvo, byl sestřelen nad Německem a strávil 4 roky za Německem táboře. Otázka je, jak by si vedli dnešní politici, kdyby za sebou měli takový osud, kdyby se jim stalo něco podobného. Můžeme dneska skončit otázku. Gustav Mauer, pražský jaro.
slevu na tu knihu, která vzadu vám zřídila Kateřina Kadlecová a zvěrve to přikládá Lukáš Novák.